Ahoj, Adam. Nové video a dneska na téma tonální křivka. Už jsem vám ve videu ukazoval, jak si vytvořit vlastní preset v Lightroom. Ale abych si nějaký preset mohl vytvořit, potřebuji fotku nejdřív upravit. Každý používá Lightroom trošku jinak. Používá jiné nástroje, ale v podstatě výsledek může být víceméně stejný. Někdy je ale fajn použít jiné nástroje, jiný přístup, ale většina z nás tyto nástroje nepoužívá. Používá svůj zaběhlý postup. Začátečníci často skončí u základních úprav a třeba na tonální křivku nebo na barvy už vůbec nešáhnou. Proč? Protože se bojí. A bojí se hodně. A bál jsem se i já. Protože je to prostě složité. A když je to složité, tak vám to nejde a pak se na to vykašlete a nebudete to dělat. Není to totiž jenom o tom, že posouváte posuvník doleva nebo doprava. Musíte se s tím trošku pohrát. Osobně tonální křivku úplně moc nevyužívám, ale dneska si ukážeme, jak ji používat a možná i nějaký malý fígl, jak se to trošku zjednodušit. Jdeme do Lightroom. Mám tady v celku jednoduchou, na první pohled nudnou fotku, kterou jsem si jenom lehce tady základně upravil a můžu přejít na tonální křivku. Pojďme si nejdřív tonální křivku vysvětlit. Máme tady tmavá místa, střední tóny a světla. Nejčastěji se potkáme s tím, že si křivku upravíme asi nějak takto. Do takového esíčka. Jo, fotka vypadá celkem fajn, je kontrastní, super. A tohle je v podstatě taková základní úprava pro křivku, kterou můžete používat. Pokud bych si to chtěl ale zjednodušit a nechtěl to potom třeba po každé znovu štelovat a čachrovat s tím, můžu si křivku uložit do presetu. Dám si vytvořit preset. Dám si tady křivka S. Dám si ji do skupiny křivka. Tady si zakliknu pouze tonální křivku. Dám vytvořit. Takže když se vrátím do původního stavu, mám už tady přednastavenou esíčkovitou křivku. Samozřejmě s tím můžu hýbat dle libosti. Tady si můžu takzvaně zesvětlovat tmavá místa, střední tóny a světla dle libosti. Další možnost, což je v Lightroomu novinka, ale už je to tam delší dobu, je upravování křivky v jednotlivých kanálech, v RGB kanálech. Takže si můžu upravovat křivku zvlášť pro červený kanál, zelený a pro modrý. Tady to funguje trošku jinak. Když jdu v červeném kanálu s křivkou dolů, všechno se mi barví do modra a když jdu nahoru, tak do červena. V zeleném kanálu, když jdu nahoru, tak se mi všechno barví do zelena, do fialova a v modrém kanálu do žluta a do modra. Pojďme si zkusit fotku upravit pomocí jednotlivých kanálů. Takže v červeném kanálu si tady trochu to stáhneme do modra. Světla trošku vytáhneme. V zeleném kanále uděláme to samé. Už to vůbec nevypadá špatně, celkem fajn. Má to takový zajímavý nádech, ale ještě to není ono. A modrém, to stejné.
Tak. Ještě bych si tady možná trošku upravil tu zelenou. Tak. Díváme se. Celku fajn. Taková normální, klasická úprava fotky. Já bych potom asi určitě šel ještě do barev a jednotlivé barvy doladil, ale pro takovou zajímavou úpravu proč ne? Pokud by manipulace s křivkou pro vás byla trochu problém, můžete to ještě trošku zjednodušit. Tady pomocí tohoto nástroje můžete křivku tvarovat pomocí šoupátek, to znamená můžu ovlivňovat světla, nebo takhle high lights, přepaly, světla jako takové, tmavá místa a stíny. Takže si tu křivku můžete mnohem jednodušeji natvarovat pomocí šoupátek. A nemusíte se vůbec trápit s tím, že budete muset tu křivku nějakým způsobem tvarovat. A stejně jak jsem říkal předtím, můžete si to uložit jako preset, který vám bude ovlivňovat jenom křivku. Občas je prostě fajn zkusit něco jiného, protože se může stát, jako se stává třeba i mně, že vyfotím fotku a žádný preset na ní nesedí. To je celkem běžná věc. Takže většinou k tomu přistupuju tak, že začnu prostě úplně od základu. Začnu upravovat pěkně jeden nástroj po druhém. Zkouším buď tonální křivku, nebo jenom barvy, color grading, o tom jsem mimochodem dělal video, můžete se mrknout. A uvidím, co zkrátka na to pasuje. Někdy totiž preset prostě nestačí. Tak jo, doufám, že jsem vám trošičku přiblížil tonální křivku. Byť pro mě je prostě stejně pořád strašně složitá. Doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, dejte odběr a v dalším videu si trošku pohrajeme s barvama. Čau.